Vítám vás u sledování čtvrtého týdenního vysílání Brušperské televize v roce 2020, které můžete sledovat od soboty 17. ledna. Historie stolního tenisu v Brušperku je docela dlouhá a bohatá, o čemž svědčil již 51. ročník vánočního turnaje ve stolním tenise. Podívám se také na první ročník Gulášfestu. Na začátku vysílání se vydáme na malou prohlídku pavilonu E základní školy Vojtěcha Martínka. Pane řediteli, jak to vypadá s novým pavilonem E? V jakém stadiu je to v současné době? Tak pomalu se blíží první pololetí ke konci a plán zatím, co se týká vybavení prostor nového pavilonu E, je v pořádku. Vše se tady chýlí ke konci s tím, že od druhého pololetí, to znamená 3. února, by už žáci 4. a 5. tříd se měli začít učit v těchto třídách. Zkusme být konkrétnější po jednotlivých patrech a i specializaci těch učeben. Budova má 3 podlaží, v těch 2 horních máme vždycky 3 třídy a 1 čítárnu či studovnu. Samozřejmě zde sociální zázemí a kabinetní zázemí. No a v přízemí máme šatny a 2 odborné učebny. Jedna bude informatiky, jedna bude cizích jazyků. Co se týká těch kmenových učeben a vlastně těch 2 horních pater, tam jsme v podstatě téměř u cíle, protože teď už stěhujeme lavice a už jenom doděláváme nějaké zbytky, jak se říká. A začneme ke konci ledna stěhovat kabinety a vůbec vybavení těch tříd. Co se týká toho přízemí, tam pro připomenutí vlastně budou vybaveny tyhle ty učebny z dotačního titulu regionálního operačního programu, to znamená z evropských peněz. My jsme v tuto chvíli ve fázi, kdy proběhla výběrová řízení a podepisují se smlouvy na dodávky nábytku a toho technického vybavení. Tam dodavatelé mají 60 dnů na splnění smluvních podmínek, takže je předpoklad, že někdy únor, březen by i tyhle ty prostory měly být zkompletované. Trošku nám komplikuje situaci prostor v šatnách, kde my máme to základní šatní vybavení, šatní skřínky, ale část šatních skřínek připluje i právě se zmiňovanou dotací, takže ten první únorový měsíc asi budeme trošku muset improvizovat, ale nějaké řešení máme vymyšleno. Co se týká těch 2 odborných učeben, v jazykové učebně tam budeme mít provizorní nějaký nábytek, který přesuneme z jiných prostor školy a ve chvíli, kdy dodavatel stoly a skříně a tak dále přiveze, tak prostě jenom vyměníme. V učebně informatiky tam to bude trošičku náročnější, přece jenom je to víc specializovaná učebna, takže se to odvíjí jak od nábytku, tak od samotného IT vybavení, i té projekční techniky, některých věcí s tím souvisejících, takže tam odhaduju, že asi se do téhleté učebny dostaneme opravdu někdy v březnu. Blíží se pololetí, čili co všechno čeká žáky ještě v tom posledním lednovém týdnu? Poslední lednový týden mají žáci o jeden den zkrácený, protože vysvědčení bude ve čtvrtek. Po vysvědčení bude tradiční to karneval, jak pro první stupeň, tak pak ten diskotékový i pro žáky druhého stupně. A v pátek budou mít žáci den volná, mají pololetní prázdniny. No a my tenhle ten den využijeme právě ještě k tomu stěhování a kompletování pavilonu E, tak aby vlastně v pondělí už žáci přišli do nového. V pátek byla slavnostně otevřena výstava fotografií ze soutěže k 750. výročí města Brušperk. V památníku Vojtěcha Martínka a na chodbě v prvním poschodí Národního domu jsou od pátku vystaveny fotografie soutěže vyhlášené v rámci oslav 750 let trvání města Brušperk. Kromě vítězů v jednotlivých kategoriích jsou zde vystaveny i další zajímavé fotografie účastníků soutěže. Soutěžní témata byla rozdělena do 2 kategorií.
Do 18 let první téma Brušperk černobílé, druhé téma Moje srdeční záležitost a třetí téma Detaily našeho města. V kategorii nad 18 let byly tyto soutěžní témata. Brušperk neznámý, památky v krajině, krajina jako památka, Moje srdeční záležitost. Vyhodnocení soutěže proběhlo na konci roku v divadelním sále základní školy Vojtěcha Martínka v rámci slavnostního ukončení oslav 750 let trvání města. Historie stolního tenisu v Brušperku je docela dlouhá a bohatá, o čemž svědčil již 51. ročník vánočního turnaje ve stolním tenise, který proběhl ve sportovní hale. V Sokolovně jsme vyspovídali Lukáše Krupníka. Na nedávné výstavě kronik působících spolků v Brušperku se tak trochu zapomnělo na oddíl stolního tenisu. Přitom se jedná o organizaci založenou v roce 1932, která od roku 1983 vede kroniky o své činnosti a k dnešnímu dni jich má už 8. Průkopníky stolního tenisu v Brušperku byli členové tehdejší dělnické tělovýchovy Sokola a Orla. Od začátku je činnost klubu svázaná s Brušperskou Sokolovnou, kde působí dodnes. Tady jsme si dali schůzku s místopředsedou oddílu Lukášem Krupníkem. Tak z dostupných pramenů, co mám, tak počátky stolního tenisu v Brušperku se začaly psát někdy v roce 1932. Od roku 1933 se tady hrály nějaké organizované soutěže, nějaká třetí okresní třída v té době, no a v té době se to rozjelo a stolní tenis v Brušperku funguje. V současné době hrajeme divizi, což je nejvyšší soutěž Moravskoslezského kraje. Nějakou dobu jsme působili v ligových soutěžích, převážně jsme hráli v třetí lize a dokonce 4 sezóny jsme hráli druhou ligu. To je právě ta slavná sezóna 2006-2007, kdy jsme postoupili z třetí ligy do té ligy druhé. Letošní 51. ročník vánočního turnaje ve stolním tenise proběhl ve sportovní hale. Celá plocha byla oseta tenisovými stoly a turnaj probíhal velice rychle. Jak hodnotíte jeho průběh a jaká byla účast? Účast byla velice dobrá, jak kvalitou, tak kvantitou hráčů. Celkově se turnaj zúčastnilo 104 hráčů a hráček, převážně z České republiky, Slovenska, Polska a Ukrajiny. Měli jsme 3 kategorie, v té hlavní kategorii, což byla soutěž Open bez omezení, kde hráli ti nejlepší hráči stolního tenisu v České republice, tak na prvním místě se umístil Petr David, SKS Baník Havířov, hráč extraligy, 12. hráč českého žebříčku. Na druhém místě Marek Lásek, bývalý reprezentant současné době hrající v Hradci Králové, a na třetím místě Martin Olejník, opět hráč, bývalý reprezentant současné době hrající extraligu za KT Praha. V těch dalších kategoriích, to znamená soutěže do třetí ligy, tak tam na prvním místě se umístil Tomáš Koldás, je to mladý hráč TTC Ostrava. A jak dopadli zástupci brušperského stolního tenisu? Velmi dobře, v té soutěži číslo 1 pro hráče do krajské soutěže se na druhém místě umístil náš hráč Petr Kocian, takže jsme dopadli na bedně, jak se říká. A jaké je současné složení A mužstva v divizi? Základ divize tvoří Pepa Bystřičan, to už je dlouholetý hráč Brušperku, k ním je to Radek Beneš, který před 3 lety přišel z Hrabůvky, Peťa Koloniční, opět hráč z Hrabůvky, už tady působí 3., 4. sezónu, a doplňuje Lukáš Foldina z Frýdku Místku. A jak to vypadá s nastupující generací mladých stolních tenistů Brušperku? Tak jsou to zejména 4 kluci. Jakub Hill, který pravidelně boduje na republikových šampionátech, plus už dostal i šanci v divizi, má tam odehrané nějaké zápasy. Pak je to bezesporu Jarda Neuwirth, mladší, který hraje taky vynikajícím způsobem, Bruno Mrovec, Martin Janečka. Tady ti 4 kluci. Dodejme, že klub má v současné době kolem 60 aktivních členů a pravidelně trénuje v malém sále v Sokolovně a ve velkém sále pak pořádá soutěžní klání.
Kdybychom chtěli vyzdvihnout osobnosti, tak mezi ně určitě patřil rod Krupníků, zejména Oldra Krupník, který společně s bývalým předsedou klubu panem Rychlíkem se pravidelně účastnil evropských a světových soutěží seniorů. Úspěšné byly i sestry Vavrisovy. Na pastevníku u myslivecké chaty proběhl v půlce května loňského roku první ročník Guláš Festu. Závodilo 10 týmů. O tom, který guláš je nejlepší, rozhodovali návštěvníci v anketě. Velkou většinu soutěžních týmů tvořili brušperáci, výjimkou byly děvčata z Frýdku Místku. Začínalo se už v 10 hodin dopoledne. Už od 10 hodin dopoledne připravovalo svůj speciální guláš 12 soutěžních družstev na pastevníku vedle myslivecké chaty na odpolední ochutnávku, ve které pak hlasováním vybrali návštěvníci ten nejchutnější guláš. V kotlících se většinou už smažila cibule. Každé mužstvo mělo kromě svého čísla také název družstva a název guláše. Všechny družstva až na jedno byla tvořena brušperáky. Zastoupení byli hasiči i myslivci. Počasí akci přálo a tak na odpolední ochutnávce už bylo plno návštěvníků a snědli se všechny porce navařeného guláše. Celý den vyhrával na kytaru a zpíval Jiří Valušák. Ale zatím je dopoledne a s kamerou jsme se vydali po jednotlivých stanovištích a vyzvídali, jaký že guláš připravují. Máme Renátka, Alenka, Zuzka, Honzi, to je náš vrchní topič. A teď je to třeba vaříme, prosím, famózní guláš. Tak máte to tam fu a mózní, jako z Frýdku Místku, jo? Frýdek Místek. Ano, fu a mózní. My na to máme grid. Tak ono zase bude plný, no asi. Bude, určitě. Povrch. Až úplně... Jo? My vaříme guláš, který se nepraží cibule u něho, takže... A jaký to je guláš? To je tekovský slovenský guláš, kdy se tam zahušťuje, je to bezlepkový guláš a zahušťuje se jenom nakrájenýma bramborkama najednou. Toče. A masíčko paprika mám najemně na kráno, rajčata mám najemně. Oni mají kýbel. Nakonec vyhrál myslivecký guláš, který shodou okolností začínal svůj kotlík zaplňovat jako poslední. Vážení diváci, naše čtvrté týdenní vysílání Brušperské televize v roce 2020 končí. Pro dnešek se s vámi loučím a příští týden naschledanou.